Zprávy z regionu můžete sledovat každý týden až do neděle, vždy mezi 5:00 ranní a půlnocí. Sledujete zprávy od Plzně jihu až po Šumavu na televizi Film Pro. V první reportáži se podíváme do Kolince. Tam proběhlo vítání občánků. Poslankyně Olga Richterová navštívila Domažlice a Klatovy. 6 zahraničních studentů prezentovalo své země na obchodní akademii. Vyvrcholil masopust a tak se vydáme do některých průvodů. Začneme v Mlázovech. Masky vyrazily i ve Vrhavči. Veselo bylo také v Týřovicích a Velešicích. S masopustním veselím jsou spojeny i vepřové hody. Jedny takové s bohatým kulturním programem proběhly v Janovicích. A od středy vás pozvu i ke sledování magazínu. V něm vás provedeme masopustem v Habarticích. Ve filmu týdne vám přineseme závěrečnou část taneční show ve víru tance. Sledujte od úterý do neděle vždy v 9, ve 13, v 18.30 a v 9:30 večer. V magazínu se vydáme na masopustní průvod do Habartic u Klatov. Do vysílání zařazujeme od středy na konec zpráv z regionu. V 11.15, v 17.15 a v 21.15 od čtvrtka do neděle vyjíždí limuzína s Mírou Hejdou. Kuba Ryba bude hostem v limuzíně. Ryba není žrádlo, ryba je kámoš. Ahoj. Ve filmu z archivu zavzpomínáme na slavnostní otevření Galerie 11 v Klatovech před 10 lety. Slavnostní zahájení máme za sebou. Galerie 11 je otevřena. Jednou z galeristek je paní Eva Toušová. Paní Evo, jak jste spokojena se zahájením výstavy? Líbila se vám? No, zahájení teda díky výbornému moderátorovi a dalším teda je perfektní. Líbila se mi moc. Sledovat můžete od čtvrtka do neděle, a to v 11.30, 17.30, ve 20 a o půlnoci. V pondělí po Toulkách po Šumavě startují opět nové zprávy a filmy. To vše v televizi Film Pro, kterou můžete sledovat kromě kabelových televizí i na internetu na www.filmpro.cz.